Zdravíčko dámy a pánové a vítejte u dalšího videjka. Jak všichni víme, DCčko už mělo pár restartů, relaunchů, rebootů a podobně. Jako například Crisis on Infinite Earths, Flashpoint a nejnovější byl právě Rebirth. Důležité je to slovíčko byl, protože oficiálně DC Rebirth skončil a od 2. března roku 2021 začal Infinite Frontier. Nová éra DC komiksů. Infinite Frontier navazuje na DC Rebirth, nechává předchozí příběhy v kanonu a taky dělá kanon z některých pre-Flashpoint příběhů. Soustředí se na nové, staré i znovu představuje postavy, co jí známe. A dnešní videjko bude hlavně o tom prvním úvodním čísle. Takže pokud se vám video líbí, nezapomeňte lajkovat a odebírat a podle zájmu bych mohl udělat komplexnější video o novém relaunchu DCčka. Takže já nebudu zdržovat a myslím, že můžeme přejít rovnou na komiks. Takže jo, myslím, že můžeme jít na to. Přišlo mi to takhle krásně v plastovém obalu a už jsem to vytáhl. Už jsem si ten komiks tady prohlížel, jo, nebudu kecat. Takhle vypadá přední strana, takhle vypadá zadní strana a takhle to vypadá, to dělá takový velký obrázek. Na zadní straně jsou příběhy, ne, komiksy, co budou vycházet už pod Infinite Frontier. A tady na přední straně jsou takhle postavy a autoři. To jsem se tak přibližně koukal, že jsem si to načetl, jo. Ale kresba je moc pěkná. Vy musíte se podívat. A takhle ještě. Moc toho teda o tom příběhu nevím, protože zatím je to pro mě novinka a ještě jsem neměl dost času na to si pozičovat všechny věci. Ale určitě se do toho pustím a i do těch ostatních čísel, co vychází pod Infinite Frontier. Protože vím, že už vyšlo přesně asi 6 čísel, Infinite Frontier, přímo jako Infinite Frontier, tohle je nuté číslo. A vím, že 1, 2, 3 a 6. A jo, já myslím, že takhle na ukázku to stačí. Jako je tam vážně mrtě postavy. To je taková úvodní knížečka, něco podobně, jak bylo v Znovu zrození. Která by vás jako měla uvést do toho děje toho Infinite Frontier. Jo, takže tak. Já myslím, že na ukázku to stačilo. Určitě nezapomeňte napsat, jak vám se líbí nový restart, nebo takhle, jak vám se líbí komiks, jak to vypadá, jestli se do toho budete pouštět. A jo, a určitě podle zhlédnutí uvidím, jestli udělám komplexnější videjko na ten Infinite Frontier. To záleží samozřejmě na vás a já myslím, že by to mohlo být všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám líbilo. Určitě nezapomeňte odebírat, lajkovat a sdílet a jo, u dalšího videa se mějte. Zatím, čus.